Schůzka premiéra s prezidentem dnes na Hradě začala konfliktem. Miloš Zeman mluvil s předsedou vlády, jako by mu přinesl demisi. Bohuslav Sobotka s ním ale zatím přišel jen konzultovat další postup. Co bude dál? A je hnutí ANO ochotné obětovat svého předsedu, aby mohl vzniknout nový kabinet, který by zemi dovedl k řádným volbám? Zeptám se předsedy hnutí ANO Andreje Babiše, který je hostem interview ČT24. Hezký večer. Hezký večer. Vážený pane premiére, dovolte mi, abych vám především poděkoval za práci, kterou jste vykonal v čele české vlády. Za druhé, žádám vás, aby vláda do doby, než jmenuji nového premiéra a na jeho návrhu novou vládu, tak, jak je obvykle, plnila své funkce s tím, že nebude přejímat žádná strategická rozhodnutí, to znamená rozhodnutí s dlouhodobými účinky. Za třetí, dovolte, abych vám popřál ve vašem budoucím životě, ať už politickém nebo osobním, mnoho úspěchů, zdraví, štěstí a životní pohody. To jsou dnešní slova pana prezidenta. Co to znamená? Jste už ministrem v demisi nebo ještě ne? No, já myslím, že nejsem. Já myslím, že jsme všichni čekali, že pan premiér podá tu demisi, jak avizoval. A vlastně bylo to avizováno i na novinkách a potvrdil to jeho mluvčí, že dnes přinese tu demisi a mimo jiné nám to říkali i na předsednictvu vlády. Premiér Sobotka po jednání s prezidentem řekl, že vládní krizi můžete vyřešit vy, a to velmi rychle. Pojďme si ho poslechnout. Ten problém se dá vyřešit velmi rychle. Ta vládní krize může skončit v zásadě během 10 minut. Stačí, pokud Andrej Babiš uzná svoji odpovědnost. Stačí, pokud místopředseda vlády a ministr financí Andrej Babiš upřednostní zájem České republiky a stabilitu České republiky před svojí touhou setrvat ve funkci ministra financí. Odejdete z vlády sám? Určitě ne, já na to nevidím důvod a já tyhle floskule pana premiéra fakt už nemůžu poslouchat. On mě stále pomlouvá, on říká nepravdy. Já jsem tady jasně deklaroval moje daňové příjmy za 20 let, ověřené auditorem. Poslal jsem dopis panu Hamáčkovi celé sněmovny na takéto skandálního rozhodnutí, takže je to kontinuální kampaň a pan premiér nemá žádný důvod, abych já odešel z vlády. My jsme skončili v Evropě druhý ve veřejných rozpočtech po Lucembursku a mám jasné výsledky, nejlepší výsledky v historii naší země a je to politický boj a pan premiér mě chce jako zlikvidovat a pokračuje v téhle nechutné kampani a začal s tím už u krajských voleb. Jste ochotný za hnutí ANO jednat o nové vládě, ve které vy už nebudete? A proč máme jít novou vládu? Tomu nerozumím. Protože pan premiér se chystá podat demisi. Ano. To znamená, že tím pádem podle dosavadních zvyklostí by měla skončit celá vláda. Pan prezident o tom mluvil. Jste ochotný nabídnout ČSSD to, že půjdete do nové vlády, ve které vy nebudete nebo ne? A mně připadá, jako kdyby se pan premiér zbláznil. Úspěšná vláda. On nikomu nic neřekne. Ani jeho kolegům z ČSSD. A podá demisi. Nezeptá se koaličních partnerů. Takže nejste ochoten za hnutí ANO. Takže on poškozuje tu vládu. Sociální demokracii a proč? To nabídnout vaší účast ve vládě, ve které byste nebyl vy. To nepřichází v úvahu. Ne, určitě ne. Ještě předevčírem to bylo trošku jinak. Řekněte mi, vy jste včera mluvil o tom, že jako případný nový premiér by vám přišel vhod pan Zaorálek, ale pan Chovanec ne. Proč? No protože dneska samozřejmě ovládá sociální demokracii vlastně tahle dvojka, pan Chovanec a pan Sobotka, a oni vylikvidovali v sociální demokracii i ty své odpůrce, pana Tejce, paní Benešovu, pana Zimolu. No a oni jsou ta oligarchie, která vládne a která vlastně ovládá ty klíčové
posty a instituce v naší zemi a asi dostali chuti na ty rezorty, ministerstva spravedlnosti, pamatujeme si na vyšetřovací komisi, pamatujeme si, jak pan Chovanec likvidoval policejní útvar, který se nebál vyšetřovat i korupci politiku ČSSD, takže nějakým způsobem mě chtějí zlikvidovat. Je to kontinuální a brutální kampaň proti mé osobě. Pro ČSSD jste zase nepřijatelný vy, jako ministr financí. A proč jsem byl tři a půl roku přijatelný? Předseda sněmovny Jan Hamáček včera v intervju řekl, že ten bod zlomu byl okamžik, kdy finanční správa začala prověřovat nákup dluhopisů Agrofertu, protože finanční správa je úřad, který spadá pod vaší kompetenci. Tudíž nastala situace, že vaši podřízení by vás měli prověřovat. Vy v tom nevidíte žádný střet zájmu, tak jak tvrdí sociální demokracie. Ale vždyť pan premiér volal tady, aby finanční správa zkontrolovala těch 525 firem, které vydali dluhopisy. Mimochodem i Česká televize teda vydala dluhopisy. Vydala. Česká korunové. Televize si nakoupila. Žádné dluhopisy. Nakoupila. Česká televize ale nakoupila. Nakoupila, dobře. To je velký rozdíl, ale, jestli emitovala ale prosím nebo nakoupila. Vás, prosím vás. Korunové dluhopisy je Česká zákon pana Kalouska. Státní dluhopisy. Ano, pana Kalouska, který udělal chybu, udělal špatný zákon. Sám to propagoval. To nebyl zákon pana Kalouska, ten zákon platil už od 90. let. On ho realizoval. Ano, on ho realizoval, ale v zápětí zase ho změnil, protože zjistil, že některé firmy ano, ale mohl ho změnit s panem premiérem, který hlasoval proti zdanění dluhopisu, mohl ho 12. března 2012 změnit a mohli se zdaňovat a byl by pokoj, ale dobře, oni potřebují. Pojďme teď k tomu, je důležité, aby lidi věděli, jako střed zájmu že to, že finanční správa, která spadá pod váš úřad, vás bude prošetřovat. Ale vždy to chtěl pan premiér. Ano, a zároveň to říká, že je to bod zlomu, ve kterém vy už nemůžete. A v čem je ten bod zlomu? Protože vy jste ministrem financí, prosím vás, pod které na finanční správě 15 000 zaměstnanců. A já, když jsem přišel, tak jsem vyměnil jedného. Dobře, takže a pan Kalousek byl 9 let ministr financí. A vy si myslíte, co? Oni jsou absolutně nezávislí. Tři moje bývalé firmy mají soud s finanční správou, se soudí. Dobře, nevidíte v tom žádný střet zájmu. Vždyť je nezávislá ta finanční správa. Premiér Sobotka včera na Twitteru napsal, že jste několikrát lhal, když jste mluvil o tom, že neovlivňujete svoje média a poukázal na několik nahrávek, které se objevily na internetu. Už jste ty nahrávky slyšel? Neslyšel, ani nechci slyšet. Tak si pojďme poslouchat. Ale pojďme já si nechci poslouchat tu nahrávku. Paní redaktorko, já tady mám trestní oznámení, které jsem podal. Nechme policii, ona to vyšetří. No ne, tak ale já nevím, proč bych měl tady. Protože nás zajímá nějaký obsah těch nahrávek. Pojďme si ale pustit. Nikdy, pane ministře, je tahle média nahrávka autentická? Já vám říkám, že je to kampaň. Proč právě teď? Je ta proč právě teď, když policie zasahuje na ministerstvo školství, které patří ČSSD a ve vazbě nejbližší kamarád pana premiéra, pan Březina? Proč to nevysíláte? Neodvádím pozornost. Já se k tím nahrávkám nebudu vyjadřovat. Já jsem podal trestní oznámení na policii. A já vám říkám, že je to kontinuálně kampaň a považuji to za skandální. Ano, skandální to určitě je. Vám to nevadí, že vicepremiér vlády je sledován? Pokud někdo nahrával pana vicepremiéra. Určitě. Ale pojďme teď se bavit o tom obsahu. O čem? Je ta nahrávka autentická? Já se nebudu bavit o obsahu. Znáte redaktora Marka Přibyla? Ale já znám plno redaktorů, paní setkal redaktorko. Setkal jste se s ním někdy? Řekněte mi, že scházel já se scházím s redaktormi. S Markem Přibylem, abyste mu říkal, jaké kauzy mají určitě, noviny otisknout? Určitě si to nepamatuju, že bychom se s Markem Přibylem na toto téma scházeli. Je to podvrh, je to kampáň a já to odmítám. Vy si to nepamatujete, nebo to tak nebylo? Prosím vás, já znovu opakuji, že vy stále tady řešíte nějaký těch lží o mně, které vyrobili bývalí redaktoři Mafry, ta paní zhrzená, která neustále lže. Já jsem vyvrátil sedm lží. Kterou paní zhrzenou myslíte, Sabinu Slonkovou, kterou jste si sám nejdřív vybral prosím, do Mladé fronty? Ano, kterou jsem si vybral, která odešla. Pojďme k těm nahrávkám. Já k těm nahrávkám se nebudu vyjadřovat. Lhal jste, když jste říkal, že nikdy nebudete ovlivňovat. Ne, neovlivňuji. Já jsem byl teďka na ekonomii a nikdy se nestalo, že by v rámci Mafry, kdyby byl nějaký rozhovor, někdo do toho zasáhnul, jak to bylo rozhovorem Jančurou. Dobře, tam tak v ekonomii u pana Bakalu, který jsou strašně aktivní v té kampani od začátku, Hospodářské noviny, aktuálně, oni chrli jednu tu lež za druhou, ano, tak tam měnili rozhovor. Mluvil jste tam někdy škrtali s redaktory Mladé fronty o tom, co by měli anebo neměli ne, určitě, otisknout? Určitě nic tak. Já vám říkám, že je to nikdy provokace a že je to strašně, o tom strašně velká náhoda. Tak se pojďme poslechnout ještě
další nahrávku. Ale já vám říkám, že já ty nahrávky mě zajímat, jak je možné. Toto jsou praktiky STB. Toto jsou praktiky STB. Není normální, aby vicepremiér české vlády ano, to byl jste říkal, údajně sledován a nahráván. Podal jste trestní oznámení. Ano, trestní oznámení. A komu to vyhovuje teda? Komu to vyhovuje? Kdo tady? Prosím? Jestli jste já se k tomu nebudu vyjadřovat. Jo? Dobře, takže jak si když chcete mít rozhovor se mnou, tak zkuste nějakou jinou tému. Jak si vysvětlujete stanovisko redaktoru Mladé fronty Dnes, které už podepsalo 200 lidí, ve kterém píší, selhal také Andrej Babiš, který opakovaně prohlásil, že se nebude snažit využívat svého. Nech mi řeknou jeden článek. Z nahrávek vyplývá, že v tomto bodě lhal. Vy jste říkal, kdyby to tak bylo, kdybyste ovlivňoval noviny, že budete mrtvý muž. Řekněte mi jeden článek, který jsem ovlivnil. Vždyť v Lidových novinách psali moji největší odporci. Tam byl Marek Benda, legenda, s Čapým hnízdem. Dokonce jsem tam byl jako Hitler v Lidových novinách. Vy svým novinám nějaké informace, které by mohly použít proti vašim politickým rivalům. Já vám říkám, že jsem to nikdy neovlivňoval. To nejste vy na těch nahrávkách. Je to nějaká provokace a já se mluvil k tomu nebudu vyjadřovat. Mluvil jste na těch nahrávkách vy nebo ne? Pane redaktorko, nechme to na tu policii. Jo? Zkuste nějakou ale jiné téma. Vy jste řekl, že na policii jste se obrátil proto, dneska aby zjistila, jsem se obrátil. Ano, protože kdo je to... to nahrával. Ne, ale vám nepřipadá divné, divné, že dneska to vyleze, že právě teď, když je... To vylezlo aby, už to je včera. Psem. Ale včera. Mi, ano. Vy se na těch nahrávkách nepoznáváte, může vám je pustit ještě jednou. Ne, já nechci jako ty nahrávky. Pojďme si to poslechnout, ale já to abyste nám řekli, jestli jste to vy, tak nebo ne. Chcete nějaké jiné téma, nebo budeme se bavit o nahrávky? Jo, nahrávky no, nebudu mluvit. Mě ty nahrávky zajímají, chcete nahrávky, protože se k ním vyjadřují i vysocí politici. No já samozřejmě, protože všichni to se vyjadřují je už k tomu. Téma. Ale pan Bělobrádek taky ne, jako říká, možná, že je to podvrh. A možná nahrávky, vždyť i nahrávky. A řekl nám, jestli to je, nebo není autentické. Pojďme si to pustit a pojďme si říct, to je sestříhané. Můžete nám říct tak okolnosti, jste měla říct, že je to o nahrávkách a já fakt jako podle mě jako pane ministře, zbytečná, pojďme si to pustit a řekněte mi, z jakých okolností úplně zbytečně ta nahrávka to vznikla. Jako já to nevím. Kdo ty schůzky inicioval s novináři a kdo, komu to prospěje tohle kampaň? Komu? Já to je na politickou. Na já se vám říkám, že to na politickou objednávku. Na politickou objednávku. Já určitě ne. No sociální demokracie, koho jiného, komu to vyhovuje? Máte k tomu důkazy? No víte, nemám důkazy. A vy máte důkazy, že tě já se právě chci zeptat vás, abyste nám to potvrdili, vám proto to vám to tady pouštím, já abyste nám řekl, ano, to jsem já, na té nahrávce je ta vznikla to vznikla za těch kampaň, nebo ne, a vy místo na té toho, abyste tady divákům říkali o korupci na ministerstvu školství, o tom, že nejbližší to řešili, přítel, ne, neřešili, vy to vůbec tak neřešíte. Jako, řešili jsme to včera, takže byl tady pan Hamáček. Můžeme se bavit o těch vašich pořadech a jak to řešíte, tak já se k tomu nemoc nechci jako vyjadřovat. Takže jak nahrávkám se vyjadřovat nebudu, podal jsem trestní oznámení, považuji to za skandál, ano, a nech to vyšetří policie. Ano, ale policie určitě. Bude vyšetřovat jen ano. To, co? Jakým způsobem no. A vám ty nahrávky to přijde být normální, jako. Já neříkám, ano? Že to je normální, no, já s vámi souhlasím, že je to zvláštní. A kolik takových zvláštní, nahrávek že... je na sítích, abyste nám řekl, které manipulovali se mnou? To je zmanipulovaná nahrávka, já nebo ta nahrávka nevím, je autentická, mě to nezajímá, tak si to poslouchejte. A nech to nebudu vám nevadí, poslouchat. Že se o tom vyjadřuje, že o vás premiér říká, že lžete? Však tradiční strany se domluvili, že... Že to o vás říkají novináři z vašich novin, že lhal? Já jsem nelhal. Nech mi řeknete novinář z novin, co já jsem ovlivnil. Jeden článek, jeden rozhovor, ani jeden. Není to pravda. Jsou ty nahrávky autentické nebo ne? Já vám říkám, nech mi řekne nějaký redaktor, co pojďme jsem já ovlivnil. Co tady vaši novináři napsali v prohlášení. Ale já mě to jako nezajímá, to nejsou moji novináři. Nejsou moji novináři. Teď už jo? Ne, ale byli v té době, kdy ty nahrávky novináři. Vznikly, to byly a já to odmítám. A já se rád s těmi novináři potkám a nech mi jeden řekne, co jsem ovlivnil. Co? Nikdy jste nechtěl po Marku Přibylovi, aby některá témata, která ale on vám přinesl, já aby je Markem noviny... Přibylem... Jsem se možná aby potkal, je ty noviny řešit, nezveřejňovali, jako. Aby je nechali na později. Já vám říkám, nikdy jste o tom že nemluvil. Je to součást kampaně jako, a že je na mě na to, jedna... Jestli byste nám mohl potvrdit, jestli ne, ale, to je nebo není autentická nahrávka. Ale těch lží o mě bylo X.
Jako. Dobře, a možno to se stříhali, že tam mám nějaké, říct, nějaký hlas. Jestli to je, nebo není sestříhané. Říkám, že se k tomu nebudu vyjádřovat, protože je to manipulace a já to odmítám. Manipulace koho? Ale nechte to na policii. Proč to chcete vyšetřovat? Jste úplně stejná, jak poslanecká sněmovna, která... Teda vy tu nahrazujete policii? Nebo koho nahrazujete policii? Já jsem vám řekla, že necháme policii, aby vyšetřila, jak ty nahrávky vznikly. No, tak nech to vyšetří každý a já vám říkám, že to manipulace, to odmítám. Scházíte se ještě s novináři z jiných novin? Já se nebudu scházet s žádným novinářem. Takže, Mafry. Už nikdy v životě. Kvůli tomu nehodláte rezignovat. A proč bych rezignoval? Proč? To by se vám líbilo všem tady. Ani okolnosti, i Česká televize byla mala velkou radost. A ani okolnosti kolem nákupu korunových dluhopisů nejsou pro vás důvodem pro rezignaci? A jakým, paní redaktor, jste se nepřipravila na tu debatu dneska? A kdo to vymyslel, ty korunové dluhopisy? No pan Kalousek a pan Sobotka. Pan Kalousek je nevymyslel. Pokrytec je nechtěl zdanit. A co je špatného s těmi korunovými dluhopisami? Já se na to ptám proto, že když vás novináři z Mladé fronty, pan premiér, obvinují z toho, že lžete, když říkáte, že neoblivňujete obsah svých novin. Nepozvěte sem pana premiéra a nech řekne všem divákům, nech ukáže 20 let daňových přiznání a nech řekne divákům, není to pravda. Není to pravda. Není to pravda. Nikdo to nezveřejnil jako já. A nech řekne pan premiér, jestli ten byt nedostal za privatizaci OKD například. Tak se vraťme teď zpátky k vám. Řekněte mi, jestli vy vám tady lidé manipulujete to informací. Není pravda, Kalousek nedal nikdy daňové přiznání. Takový formě jako já. Za 20 let. Daňové přiznání na finanční úřad. Ne ty to, co dávají do sněmovně jenom na to období, co tam jsou. Nech dají daňové přiznání stejné, jako já jsem dal. Za 20 let. Jde mi o tu otázku. Když že to tak, vás tak obvinuje není. Premiér, že lžete, jak vám lidé můžou věřit, že říkáte pravdu pan v otázce premiér mě stále pomlouvá dluhopisů, a já zvažuju, hnízda, jestli toho, na něj nepodám trestní oznámení. On stále, jak jsem přišel Agrofertu. Říkám, ano. Můžou vám lidi věřit, když ale vás tady veřejně to... obvinuje premiér, že lžete v té věci ohledně jestli mi věří nebo ne. Je to masivní kampaň. Úřad vlády, který zaměstnává politiky ČSSD, ekonomické analfabety, který vypotí nějaký pamflet zlepený z pomluv a lží bývalých redaktorů Mafry? Když si vezmeme ty ekonomické analfabety, který nevědí ani vezmeme ten problém, který vidí politici v tom, že vy jste už jako ministr financí. To jsou tradičné politické strany, které mě chtějí zlikvidovat. Pane ministře, už jako ministr financí jste v roce 2014 nakoupil ty korunové dluhopisy za 230 milionů. Já jsem je zaplatil, není to pravda. Dobře, už to bylo v době, kdy jste byl ve funkci. To bylo za prvé 70 milionů, ani to nemáte dobře, a emise byla 2012. Já se dobře, vás emise byla 2012, ale vy jste tu transakci udělal odpovědět až v roce 2014. Na otázku, proč tady to s dovolením pan premiér, premiér nezdanil, proč nenavrhl zdanění? Ne, protože vy jste zaujatá. Já nejsem zaujatá. Jste zaujatá. Já se vás ptám na vy to. Vy neříkáte divákům, kdo to vymyslel. Kalousek a Sobotka. Kalousek to nevymyslel. On to emitoval, on to on propagoval. To jako první emitoval, 74 to je pravda. Tisíc ale v okamžiku, kdy našich zjistil, občanů že má korunové dluhopisy na daních a 525 peníze, tak se to změnilo v roce 2013. Ale vy chcete platit vyšší daně, než máte? Takže jste optimalizoval daňové příjmy. Ne, ale prosím vás, optimalizace daní se učí na škole. Dobře, tak se chodě zeptat, na to ano, jsou daňoví poradci. Optimalizoval jste své příjmy. Neoptimalizoval jsem. Jestli to bylo morálně v pořádku i v okamžiku, kdy už takže jste byl. Takže vy mi chcete říct, že nějaký zákon je nemorální? To je jaký zákon takový nemorální? To nevím. Já se vás ptám pokud na to, stát dělá špatné zákony. V roce 2014, a ještě, kdy už jste byl ministrem financí. Jsem je jenom zaplatil. Emise byla 2012. Dobře, a to jsem byl podnikatel. Jenom zaplatil, ale to už jste byl ministrem financí. Byl jsem podnikatel 2012, kdy byla emise. A znovu opakuju, kdyby pan Sobotka s Kalouskem navrhli zdanění, tak nemusel být žádný problém. Dobře, tak je to absurdní, to je pokrytecké. A vy tady říkáte, že já jsem vinný? Ne, pan Kalousek ze Sobotkou, to je jejich produkt a oni mě kritizují. Pan Kalousek a je to, to jenom kampaň. Pan Kalousek to jako první použil a záhy to zase změnil. Ale všem říkal, aby si to nakoupili. Vy si umíte představit za nějakých okolností, když
budou v říjnu volby, že byste šel do koalice se sociální demokracií po tom, co se teď děje, co se stalo, jakými slovy se častujete navzájem s panem premiérem. Já jsem ten, který útočí, nezačal na to pan premiér v krátkých volbách, že permanentně lhal, že chceme něco privatizovat. Mohl byste mi někdy odpovědět na otázku, prosím? Můžu vám odpovědět. Tak, já jsem se ptala na to, jestli si umíte představit, že po ČSSD oligarchii Sobotka Chovanec a jsou tam i slušní lidi. Takže ještě jednou, jestli byste mi mohl odpovědět na otázku, jestli si umíte představit, že po říjnových volbách budete v koalici se sociální demokracií poté, co tady vidíme, jak navzájem na sebe útočíte. Ale to tak není přece, vždy ty tradičné strany vlastně dělají všechno pro to, a my jsme tam nebyli, tak to skončilo. Hradci Králové, takže tak to skončilo v Jižních Čechách. Takže i když vyhrajete volby, budete v opozici, protože se proti vám všichni spojí? Ne, proč by jsme měli být opozici? A s kým si tedy umíte představit, že byste se slušnýma lidma, jako v dnešní vládě je pan Ludvík, paní Marksová, paní Valachová, pan Zaorlek, s tím se bavím normálně. A v případě, že pan premiér není schopen vůbec se bavit s někým a pan Chovanec radši bez komentáře. Takže v případě, že bude předseda sociální demokracie Bohuslav Sobotka, tak vy do vládní koalice s nimi nepůjdete? Ale on říkal, že se mnou už ve vládě nikdy nebude. Ale já se ptám na to, jestli vy byste byl ochoten do té vlády. Ne, určitě ne. A s kým tedy ano? No, s kým tedy ano, já nevím, uvidíme, nechte to na lidi, jako nechci to rozhodnout, jak to chtějí. A nemají voliči právo už před tou volbou vědět, jakým směrem se ti jejich favoriti potom... Ale mají, ale ještě nejsme v kampani. Ještě nejste v kampani? Ne, teďka nezačala je vládní krize, kterou vyvolal pan Sobotka, protože se chová úplně stejně, jak Bárta z Veveček, úplně stejně. Zničil naši práci, poškodil tu vládu. Jako to vůbec nechápu, co on předved tady. Úspěšná vláda, která měla dovládnout, která má výsledky. Já mám za úkol sehnat peníze pro navýšení důchodu a pro lidi navýšení platu od 1.7. pro policisty, hasiče a kulturu a sociální pracovníky. On totálně paralyzuje tu vládu. Vy dnes máte jednání. Protože on má problém. Ano, řekněte mi, o čem budete mluvit. Budete mluvit o tom, že neustoupíte sociální demokracii v tom smyslu, že v té případné nové vládě vy tedy nebudete? To bude to Ale to není vůbec téma pro nás. My chceme dovládnout, demise je nesmysl, vůbec nechápu, pan premiér to neřekl nikomu. To vůbec nikdo to nechápe, ani sociální demokracii. On si dělá, co chce. On je ten autokratický předseda. Já se s našimi lidmi radím, bavíme se o tom. A u nás je jasno, my máme plno práce, naši ministři, a chceme dokončit ten mandát. A když chce pan premiér demisi, tak můžeme dokončit demisi. Když vidíme, v jaké situaci je dnes premiér Sobotka, v jaké situaci je prezident, který se do toho vložil teď poměrně dost zásadním způsobem, už máte v hnutí ANO jasno, koho podpoříte jako prezidentského kandidáta, nebo ještě je ve hře ta varianta, že byste vypostavili svého kandidáta? Nemáme, vůbec to neřešíme, prosím vás, teďka řešíme tu krizi, kterou vyvolal pan premiér, nepochopitelně. A já jsem měl jednání s ministerským předsedou Baborska, a ten se ptal, co se u vás děje, že máte skvělé výsledky. No a to se těžko jako vysvětluje. S čím tedy? Pan premiér poškozuje pověd naší země v zahraničí. On tvrdí, že tu pověd poškozuje vládu. Je to nesmysl. Řekněte mi, a já myslím, že lidi večerna jsou rozumní a pochopí, že skutečně je to kampaň. A vůbec nechápu, co vlastně pan premiér sleduje. Možná si myslí, že se mu stoupnou preference, tak uvidíme, možná lidi přesvědčí. A s čím jdete dnes na to jednání s vašimi lidmi? Jdu si s nimi popovídat. O čem? Ale my jsme normální parta, my jsme tým, my nejsme roboti. A co myslíte, že se stane, když vy teď sociální demokracii řeknete, že neustoupíte, že prostě v té vládě zůstanete za každou cenu? Co následuje podle vás? Za každou cenu, ale my máme práci, možná pan premiér se nudí, tak nech si vám dovolenou, nechá dělat. Já musím připravit rozpočet. Dobře, a máte vy pro sebe připravenou nějakou variantu toho, že pan Sobotka řekne, v tom případě podávám demisi, pan prezident ji přijme. A vy budete radši dovládnete v jaký význam by ta demise měla, když byste žádný, vlastně... Ale zeptejte se pana premiéra, proč dává demisi, že to je nenormální. Myslíte si, že se pokusí navrhnout vaše odvolání z vlády? A proč to neudělal? Já se ptám, jestli si myslíte, že to udělal. Že se mám já zachovat jako chlap, a on se zachoval jak zbabělec. Hodil to na pana prezidenta, ten si ho dneska vychutnal. Říká vicepremiér a předseda hnutí ANO Andrej Babiš. Děkuji za to, že jste přišel do interview ČT24. Naschledanou.
Vám, vážení diváci, děkujeme za pozornost. Hezký večer.